za času, kdy se o televizi dětem ani ve snu nezdálo. Žili Andulka, Mazenka a Honzík v chalupce na Vršku. Prožijte s nimi a jejich kamarády celý rok plný svátků, tradic a lidových si. DVD všech 20 dílů Chalupky na Vršku je k dostání na telefonním čísle 387 222 555 v e-shopu České televize nebo u prodejců.